V sobotu 21. ledna pokračovala krajská volejbalová soutěž žákyň za účasti hráček DDM Hypo Kuřim. V předcházejícím turnaji hraném také v Kuřimi 7. ledna skupinu F vyhráli. Výsledky 7. ledna byly následující. V prvním utkání volejbalistky DDM Hypo Kuřim porazili základní školu Novolíšeňská B 2-0 po setech 25-20 a 25-16. Ve druhém utkání turnaji SVČ Pohořelice prohrálo s B týmem volejbalového klubu Králova Pole 3-25 a 11-25. Ve třetím utkání turnaje základní škola Novolíšenská B prohrála s volejbalovým klubem Královo Pole Milénova B 0-2 po setech 14-25 a 17-25. Ve čtvrtém utkání dne DDM Hypo Kuřim porazil SVČ Pohořelice 2-0 po setech 25-18 a 25-15. V pátém utkání dne prohrál SVČ Pohořelice se základní školou Novolíšeňská B 0-2 po setech 21-25 a 17-25. V posledním utkání volejbalový klub Královo Pole Milénova B prohrála s DDM Hypo Kuřim 0-2 po setech 20-25 a 16-25. Kuřimanky tak ze skupiny bez ztráty kytičky postoupily do skupiny E, která se hrála 21. ledna opět v Kuřimi. Z tohoto turnaje sledujeme záběry. V něm v prvním utkání nastoupili v 9 hodin domácí hráčky DDM Hypo Kuřim proti Sokolkám z Jehnic a porazili je 2-0 po setech 25-19 a 25-14. Ve druhém utkání dne hráli hráčky Slovanu Ivančice proti hráčkám VS Drásov a Drásovanky vyhráli 0-2 po setech 17-25 a 21-25. Na soupisce Slovanu Ivančice pro tuto sezónu jsou hráčky Nikol Gurská, Nela Jeřábková, Tereza Klímová, Julie Kotková, Eva Langrová, Eva Maršálková, Nela Maxterová, Eliška Pokorná, Daniela Šavlová a Andrea Sladka. V případě týmu VS Drásov nastupují hráčky Hana Klusková, Adéla Čechovičová, Adéla Brázdová, Adéla Vojancová, Tea Studnicová, Nikola Málková, Kateřina Votavová, Tereza Baláková, Adéla Kubová, Zuzana Landory a Pavlína Pavelková. Ve třetím utkání dne vyhráli po velmi tuhém a napínavém boji 2-0 volejbalistky Sokola Jehnice nad volejbalistkami VS Drásov, když jednotlivé sety skončily 25-23 a 25-23. Na soupisce týmu Jehnic jsou evidovány Eliška Bedřichová, Elizabeth Domíkues, Nela Kabelová, Veronika Lánská, Tereza Novotná, Natálie Palečková, Petra Pavlíková, Elizabeta Ponomarova, Klára Slanařová, Anna a Radka Slavíkovi, Eliška Strnadová, Vendula Třísková, Kristýna Vítková a Adéla Wagnerová. Hráčky nastupující za VS Drácov jsme si již řekli. Ve čtvrtém turnajovém utkání ve 13 hodin nastoupili domácí volejbalistky DDM Hypo Kuřim proti děvčatům Slovanu Ivančice a vyhráli 2-0, když jednotlivé sety skončily 25-13 a 25-16. Na soupisce kuřimského týmu statistiky uvádí hráčky Adélu a Johanu Bělušovi, dále v týmu je Jana Bušová, Markéta Drápalová, Irena Kahlejová, Anna Tepertová, Klára a Tereza Kolaříkovi, Aneška Mauerová, Vendula Minářová, Monika Obůrková, Michaela Putnová a Adéla Štanhazrová, Amálie a Zuzana Svobodovi, Eliška Veselá a Michaela Vintrová. Soupisku hráček Slovanu Ivančice jsme si již řekli.
V pátém utkání dne prohrál Slovan Ivančice se Sokolem Jehnice 1-2 po setech 27-25, 17-25 a 10-15. V posledním utkání dne proti sobě nastoupili hráčky VS Drásov a DDM Hypo Kuřim a domácí hráčky s Kuřimi byly vedeny v zápise jako hostující tým. Přesto ale i svoje třetí utkání vyhráli 1-2 po jednotlivých setech 27-25, 18-25 a 7-15. Bylo to velmi pohledné a zajímavé utkání s velkým množstvím pěkných míčových výměn a značnou dávkou obětavosti hráček obou týmů. Na první pohled je vidět dobrá práce trenérů obou týmů, jak v případě VS Drásov Emila Čupery, tak v případě Kuřimi Martina Švestky, že svoji týmy koučují dobře. Tomu kuřimskému kouči Martinu Švestkovi jsme po posledním utkání položili několik otázek. Tak dnešní turnaj jste vyhráli, utrpěli jste 3 vítězství, ale jak jste spokojen s dnešním turnajem a jak jste spokojen s vývojem od začátku sezóny? Tady pro tento tým Žákyň, tak s dnešním turnajem jsem velmi spokojený a hlavně oceňuji tu hru, co jsme předvedli, protože právě na těch vítězstvích jsme měli velký podíl vlastně našimi dovednostmi a nejenom tím, že by vlastně třeba jsme soupeře upodávali a on nebyl schopen nám vrátit balon nebo něco takového, ale skutečně byly to bitvy, vyrovnané zápasy a vlastně podařilo se nám zvítězit. Myslím si, že všechny ty zápasy, jak říkám, byly vyrovnané, ty týmy byly na stejné úrovni, takže dneska jsme de facto byli nejšťastnějším týmem, ale právě ten výkon, to jsem říkal holkám i během turnaje, že ten výkon je výborný a i kdyby to nakonec nevyšlo a prostě nebyli jsme ten nejšťastnější tým, tak to, co tady dnes odvedli, je dobrá práce. A vy jste vlastně postoupili z minulé čtvrtky do té vyšší a tuto jste vyhráli. Teď jsme vlastně v minulém kole jsme postoupili a v tomto kole jsme to vlastně zopakovali. Ještě zbývá v této sezóně v Žákyni vlastně poslední kolo, kde budeme vlastně v té skupině, v které jsme začínali úplně na začátku. Takže během té sezóny jsme párkrát sestoupili, postoupili, ale vlastně zakončíme sezonu tam, kde jsme začali. Zprvu ty výkony, protože se jedná o mladé, nové hráčky, tak z té soutěže vlastně se v ní hledali, byli takový nervóznější, nepodávali úplně ideální výkony na tom hřišti, ale právě s průběhem těch přibývajících zápasů se ty jejich výkony vlastně ustálily a teď už de facto předvádí podle mého názoru skutečně takovou hru, na kterou mají. To znamená, vyrozuměl jsem z toho, že vlastně v minulé sezóně jste hráli v podstatě s jiným kádrem. V minulé sezóně nám docela hodně hráček právě z tohoto týmu odešlo a doplnilo snad z celkového počtu té tréninkové skupiny těch Žákyň snad 8 hráček se vyměnilo, takže docela podstatná část toho týmu. To nás po této sezóně nečeká, po této sezóně bude ta obměna mnohem menší a vlastně ty hráčky, které dneska tady ten turnaj odehráli, tak z velké části můžou pokračovat v této a doufám, že budou pokračovat v této věkové kategorii i v příštím roce a že ty výkony vlastně budou zase ještě nahoru. A jaká je parta mezi něma? Tady v těch Žákních si myslím, že ta skupina je dobře stmelená. Jsou to hráčky jak vlastně ze základní školy Tyršova, tak Jungmanova. Je tam i několik hráček z okolních obcí a myslím si, že právě vytvořili dobrou skupinu, ne tím, že by se vyčlenila nějaká větší skupina nějakých spolužaček, ale že právě fungují dohromady jako celek. A jste na to pořád sám? Děláme, zatím hlavními trenéry jsme tady ve dvou. No. Máme vlastně teďka 2 asistenty, kteří nám pomáhají s těma nejmladšíma a v podstatě zapojují se do té trenérské činnosti, takže uvidíme, jestli je to do budoucna chytné natolik, že budou mít zájem pracovat s vlastním týmem a pracovat vlastně samostatně. Takže hledáte vlastně pořád náhradu ještě za
odchozího Jirky Smetany. Určitě, určitě bychom se nebránili rozšíření našeho realizačního týmu a prostě práce tady je dost, takže určitě by se našla pro každého zájemce.